Hráš pro Mlsen, tak a pro Mlsen, ne, jdeme na to. A co to bylo, to je něco víc, si chci říct. Hele, tak má sklahověď. Či mlaskla? Kde tu celé Štefie, říkáš? Prosím, Láďa já. Krejčí, mladší. Láďa Krejčí. Nebo Hadzik Vejtr. Zendaya. Jsem líbí Domy a Ládžia, třeba. Dominika Aladžia. Harry Styles. Krištof Daněk ze Sparty. Marek Lambora. Pablo Vittar. Margot Robbie. Asi Tom Holland. Nemá dobrý vkus. Ze Sparty. Marek Jaká? Lambora. Pablo Vittar. U Margot Robbie. ní. Tady to je hodně dobrá. Ta ve filmu Vlk z Wall Street, tam byla celá nahá, čet, její kozíčky. Asi Tom Holland. Leonardo DiCaprio. Medicine Beer. Vůbecká Veronika, kámo. Takhle třeba Budešová, kámo. Joseph Morgan. Asi Dylan O'Brien. Od malička Hermiona. Hermiona Emma Watson. Joseph Quinn, jo. Nevím, jestli to viděli seriál Léto, když jsem zkrásnila. Tak taky dnes tam Konrad. Já jsem LGBT, já si prakticky o nich nic ani plně nemyslím, jenom když teda si to dělají doma a sami a prostě nevytahují to ven a umí se chovat ty lidi normálně. Mám nějaký kámoše gay a fakt se umí chovat normálně. Ale pokud už to tahají ven, prostě dělají ty demonstrace takový a prostě to tahají ven, prostě se tak chovají venku před lidma, tak už mi to vadí. Dáš jako. doma. Hele, jakože když to nikomu necpou, tak mi to nějak jedno. Je to takový 50 na 50, nemám rád, když to dávají hodně najevo. Ale jako asi když jdou dva kluci za ruku, tak mi to je jedno. A rád koukám na lesbický p***, takže jsem neutrální. No, kámo, že bude jen 18, jakože koukám na p***, že je to zakázaný, kámo. Petr se tě, tady si tě 18 a on to potvrdil. Myslím si, že bys měli právo se vzít, ale... Jako v jeho věku jsem já ještě nekoukal na p***, kámo. Stačí mě tady ty pride sračky a ty vlajky Tak vyvěšené. Dnešní generace jsou totální prasáci, kámo, reálně, totální. Po celém Václaváku, to je něco, co mě neskutečně vytáčí. Prostě mějte se rádi. Ať si každý dělá, co chce, kámo, ale ať to nikomu jako nenutí, upřímně. Mě už to někdy, trošku mi to lete krkem, jak to furt vidím na těch na Instagramu a tak, jako. Prostě tam jsou pohle jen dvě, a myslím, že prostě to jako nepodporuju to asi, jako, ne, že by mi to, nebo jako, mi to docela vadí už teď, jak je to moc, jako. Kluci, píníkujte se, šermujte si doma, víš co, ale jako když se začnou líbat někde, tak to úplně nepotřebuju, jako. No, já vlastně nemůžu říct vůbec. Tak tady jsem kvůli tomu měla dvojku schování, že jsem strhal LGBT vlajky ve škole, co mám tam vyběs. Není to nějak, že bych to jako podporovala vyloženě, ale neodsuzuji to. Já nevím, mám na to prostě názor takový, že mě to se... Ale ne ty lidi, jakoby, ať jsou třeba na kluky, na holky, mi to jedno, ale vadí mi jako ta komunita, že kvůli tomu dělá nějaký hala. No, když mi to jako někdo necpe do ksichtu, tak to neřeším. Neodsuzuju to prostě, jakoby, jsou to normální lidi. Jsem s tím naprosto v pohodě a respektuju, podporuju. Ale... Já říkám, že většina holek to podporuje a většina kluků buď to má jedno, nebo jsou proti tomu. To je zajímavý čet. Absolutně. Proč si myslíte, že to tak je? Nevadí, podporuju, patřím tam, takže... Chápu to a plně by měl být vnímaný stejně jako nové hetero lidi. Já to podporuju. Já to jako podporu a respektuju to. No to podporuju, ale nepodporuju tak. No to je tím, že každá holka je bisexuálka, kámo. Takový ty holka říká to. Chápu, když se holka říká. No ne, každá holka si prostě vyprstí s kámoškou, víš co? Ale s kámošem se jako nevyhodíš jen tak. Jako třeba na narozky a Vánoce, ale prostě ne tak. A on prostě, že to je jakože transexuál, absolutně nekonne to. A když si holka začne říkat to, nebo si začne říkat nějakýma, tam už jsou pak nějaký ty v Americe, už říkají nějaký ty, že si říká Hello Kitty a takhle. Jo, ale nemám zase ráda, když to jako ty lidi moc cpou. Dávají to do věcí, do kterých to taky nepatří a ty pridy mě už trošku začínají štvát. Některý ty lidi, který dokážou na vás štěkat, tak to je... Tak nepatřím za nám, ale... Nevadíme. Respektuju to a nějak ty lidi nehejtím prostě. Nevím, mě osobně, když jako to někomu... To je prcinka už, to je prcinka. Držte mě, chlapi, držte mě. Necpou fakt jako přímo, tak si myslím, že je to... Nějaká prezidentka, nějaká prostě účetní, ty vole. Prostě bych chtěla, aby tady dělala kámo dole účetní, víš, prostě taková... Ona má ten outfit, víš, takový jako, že slušná holka, ale podle mě, ty vole, to... To hrozná děvka, ty vole. Určitě mě chce. Asi jejich volba. No je taková nebyla, taková hodná, víš, já prostě mám rád hodný holky, já nemám rád svině, vole. Mám rád prostě hodný, poslušný holky, víš, který prostě tak tam sedí a prostě, myslím si osobně, že můj názor je hodně důležitý, víš, a prostě jenom sedí a prostě jsou hezký.
Ano. Nemám s tím žádný problém, ale ani to nějak zásadně nepodporuji. Taková ta asi klasika, tak je tam všeobecný názor, nevadí mi to, ale ať mi to necpou všude pod nos. Není 14, kolik je, tam se jich ptají na sexuální zážitky, že jich musí mít minimálně 15. No, mělo by se to brát jako normálně, třeba tak mi přijde blbost, že nemůžu se třeba jako vzít a tak, to mi přijde jako hrozná blbost. Jo, podporu, respektuju, pohodě. Nevadí mi to, ať je každý jako, ať chodí s holkou nebo s, jako s klukem s čímkoliv, ale vadí mi potom už to, že za mnou prostě třeba přijde jako ta holka a že já bych tě chtěla tohle s to a já jí řeknu, hele, jako ne, já jsem na kluky. A ona... Co, proč to vadí, kámo? Mě oslovili 3 homosexuálové za celý můj život. A musím říct, že mi to absolutně nevadilo a byl jsem šťastný, protože tolik komplimentů, co jsem dostal od homosexuálů, jsem nikdy od žádný holky nedostal. Nikdy. Jeden ten homosexuál mi dal víc komplimentů, než všechny holky, s kterýma jsem šutil za celý svůj život. Prostě oni jsou prostě hodní, na mě byli vždycky hodní, kámo. Dal si jim, nedal jsem, kámo, byl to jeden dokonce číšník z Pepe Lopez restaurace, Ústí nad Labem. A s tím jsem se i vykousnul, protože na mě byl hodnej. A pak vyšel na ptáka, kámo, když jsem šel se vychcat. A to už jsem se nenechal. Proto jako doleza a strašně mi to jako začne cpát. Sexuální zážitek. A jako mu furt hodně, kámo, ona prostě nosí jídlo a pít. Já furt mi říkal, že jsem hezký, kámo, že mám hezký klobouček. Prostě, kámo, nevím. První. Já jsem měla toho kluka. No tak on něco zkusil na mě a já na něm. Jako třeba kurva. Ježiši. Pane Bože, co jsou v televizi, pane Bože, ty vole, Ježíš se v hrobě obrací, nebo na kříže, pane Bože, co to kámo, kolik že jim je? To na mě a já na něm. Jako třeba kurva. Já to chápu, že takhle třeba se umluví s kámošema, ale když jsou v televizi, co když má jí máma, je učitelka kámo? Pane Bože. Na dovolený v Řecku. Jsem byla s tátu. Tak s jedním animátorem na pláži. Když jsme byli na jedné chatě, no, tak prsty od kluka. To bylo no, poprvé, když jsem byla... Už jsem byla šňodělky, kámo, jak slípky. Stěna. No, asi jako líbání a... normálně jako... Dostal jsem kurbu, jak svojím, víš to? Blowjob. Jo, když jsem dala klukovi hlavu asi, no. Jsem byla s klukem a že... NEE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 
proč, kámo, však tady ta je hodná, kámo, hezká, panebo, že prosím, ty vole, k***a, co já řekne jenom, že byla jsem si někluka venku a poslal jsem ho do k***a, že jsem byl rád do Danička, opata. Jdu jako spát, no a ve mně začalo jako prstit, no, tak to bylo takový... Proč? Bože, bože. Top 5 největších zklamání v mém životě, popravdě. Proč, kámo, vždycky? Ty hodný holky, ty vole. Než jak mi právě úplně nevidí, jak jsem mohla nechat, kámo. Prostě jsme šli vlastně jak ven, jako 9. sedli jsme si a, a Borka prostě byla už taková jakože ožrala, tak po mě nějak sáhla a najednou mi jakoby sáhla jakoby do rozkrku a já jsem jí řekl, co děláš, tak jsem jí dal ruku pryč jako a to. A jinak jako vůbec nevěděli jsme na poli. Prostě jsme se tam nějak sedli, začali jsme se vole cumlat. A pak ona jako, jestli chcem něco víc. A to má být, bude, co děláš, tak já. Potom prostě začal lítat bažanti, protože na něj střel myslivec, víš co. Takže jako jsme se radši do... Já jsem v ruku pryč, řekl jsem, co děláš. A co to bylo, to něco víc? Hele, tak má sklaho, viď. To podle mě byl rovnou ten... Rovnou sex, no. Cože? Tak má sklaho, viď. To podle mě byl rovnou ten... Rovnou sex, no. Myslím, že to byl sex. Úplně si byl sex. Myslím, že to byl sex, co to znamená? Hrvno, jako... Můžu odpovědět, ty vole. Nechodím kolem horký kaše, vole. Žádný. Správně! Žádnej. To jsou oný. No, jako nikdy jsme spolu nespali, ale jenom prostě, prostě jsme se sebe jako dotýkali a tak. I, S, dvojtavé, T, G. Jaké používáš zkratky?
A I swear to God. Jo jo, WTF. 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 Jo, WTF. Spíš WTF nejvíc. Lol. OMG. Oh my god. Oh my god. Oh my god, lol, oh my god, fr. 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 For real, dude. Ain't no way. Ide co? Ide co? I mean, it's alright. Over here, it's fine, protože, my opinion. Protože... Lol. TBH. Ok. TBH. To je ode mě ze streamu. K. Dřív jsem teda ještě používal třeba lbálo. Jdoko. Ik, že jo, I know. Arlo, yeah. That's the biggest piece of bullshit. Af, I don't give a fuck. Ok, kk. Tak nevím. Ok, kk. Jojo, nagl, fr. Všechno možný. Nagl a takovýto věci, no hodně, no. Hlavně to VTF, to používám fakt furt. Jojo, a teda. Jo, W. A L. To byla. Kk. Jdoko. Jdoko, jakože nevím. Tk, jo, takže jakože tak to jo. Třeba není zač, tak napíš jako nez. Ok. Tk. Takže. To se ani nepoužil tk, jo, ještě. Lol. XD. A teda. Jojo. Kámo, XD není zkratka. Co je zkratka XD, kámo? Ksena dick, nebo co to je? Třeba je. Použil nové jojo, nana. Nevybavuju si teďka, že bych někdy v poslední době použil zkratku, takže ne. Třeba když se mi někdo líbí, tak mě to třeba hodně jako ovlivňuje. Že snažím být jako tak dost dobrá, abych se tomu člověkovi líbila, takže... Škola mě hodně ovlivňuje. Spíš jako omezuje škola. Peníze mě hodně ovlivňují. Asi škola. Lidi kolem mě. Písničky poslouchám. Asi moji kamarádi a sociální sítě, no, tak jako internet. Na začátku toho, když se zeptal, chtěl jsem říct něco jako společnost, ale přemýšlím, že spíš je to takový ty jeden, dva důležitý lidi v tom životě. Tak prostě, že jako když je nějaký blbeček, tak jako mi řekne svůj názor, jako úplně jako k čemu je. A když mi to řekne někdo blízký, takže jako od rodiny, nebo jako rodina, nebo fakt jako ty blízký přátelé. Jakože poslední dobou, protože jsem se jako změnila od té doby, co se bavím s Kačkou, takže teď je to asi Kačka. Asi lidi okolo, kterých trávím čas. Jako kamarádi, no. Asi lidi kolem mě. No asi ty nejbližší kamarádi, no. Kamarádi. Ježiši, kámo, ty bude to je hrozně. A ona řekla, kámo, že jediný její sexuální zážitek byl, že jí nějaký týpek vyprstil, je to tak. Asi lidi kolem mě. No asi ty ne. Co znamená teoreticky? Myslíš, že to je real chat? Já jsem řekla, že první zážitek byl, že ji vyprstil. Aha. Je pana, chápeš? Nejbližší kamarádi, no. Kamarádi, my mění hodně názorů. Asi kamarádi, já se to nedá, přiznávám, že se nechám něčem jako ovlivňovat, ale je to chudák, tak. Chudák, jestli to vidí, spíš... Ty vole, jaký máš štěstí, že to uvidí, ty vole. Takže když jdou něco dělat, tak jakoby asi jdu taky, no. Pokud to není nějaká. Docela jako kamarádi. Většinou mě ovlivňuje strašně můj trenér. Můj nejlepší kamarád a máma. Můj starší bratr. Asi rodiče. Asi můj táta. To je asi máma. Kdykoliv mám jako něco udělat, tak si prostě vzpomínám na tátu a řeknu si, jako, jestli mi to udělal on. Asi já sama, to je takový, nevím, kdo by mě, já jsem nikdy nevím. Asi jako prostě kamarádi, jakoby ne, že ovlivňuju, ale jako v dobrém slova smyslu, že se jako měním zároveň s nima. No tak nejvíc v životě mě ovlivňujou teďkon noví lidi. Teďkon, co jsem na střední, tak mě ovlivňují hodně lidi. Poledně se strašně změním. Hraj už, asi najem čet, tak budu rád, co je čet, jo, to se to dá blko. A to mě ho nebolalo.